Vítejte u vysílání Výškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte projektová studie nové budovy v Dědicích, otevření rekonstruované budovy Central, Fairtrade snídaně v knihovně Karla Dvořáčka, Výškovská 50 2018 a na závěr soutěž ve sportovním tanci. Téma budovy bývalé zdravotnické školy v Dědicích je tématem vzbuzující mnoho emocí, a to na všech stranách. V průběhu posledního roku jsme vám přinesli několik reportáží mapujících situaci kolem objektu. Naposledy se tak stalo po únorovém zasedání zastupitelstva, kdy padlo rozhodnutí vypracovat podrobnější studii demolice stávajícího objektu. Tak se také stalo. My jsme v podstatě teďka v pondělí přes sociální média, přes internet zveřejnili tu podobu, včetně půdorysů, a bude na dalším rozhodnutí zastupitelstva, jak se v této věci bude postupovat. Zveřejněné vizualizace a téma seniorského bydlení vzbudili značný zájem obyvatel města. Jak už bylo řečeno, částečné zbourání té nehistorické části internátu dost dobře není možné, to bylo jednoznačně jaksi posouzeno. To je jedna věc. A druhá věc, my jsme doposud v žádných z těch debat nenarazili na relevantní, na protinávrh oproti tomu seniorskému bydlení. Je potřeba si uvědomit, že je to 16 000 metrů krychlových. A jestliže budu brát tedy ze sociálních médií návrhu typu knihovna, květinářství, volební místnost, tak je to krásné, máme asi 3 z 80 místností zaplněno, co dál. To je jedna věc. Druhá věc, doposud nikdo neřekl, pokud by to takto mělo být koncipováno jako něco dům, jako dům služeb, kdo by to měl zaplatit, kdo by to měl provozovat. A v neposlední řadě to všechno generuje obrovský počet parkovacích míst. Vedení města jde tedy cestou seniorského bydlení a až čas ukáže jeho prospěšnost. V objektu se samozřejmě také počítá se službami veřejného charakteru, jako jsou ordinace lékařů a podobně. Ta doba je taková, že mnozí z nás díky zaměstnání prostě nemají čas se postarat o své nemocné, příbuzné, seniory. Na druhou stranu chtějí, aby o ně bylo opravdu důstojně postaráno. To je jedna věc. Druhá věc, obrovským způsobem je to částečně i tou civilizačními chorobami, se zvětšuje počet demencí, a to už u opravdu relativně mladých lidí, a na to všechno je v tom seniorském domě pamatováno. Proto je to 24-hodinová služba, je tam atrium, jsou tam pochůzné terasy. Není to skutečně o tom, že by to měl být domov důchodců pro vitální lidi, pro lidi, kteří potřebují nějaký pohyb a tak dále, tak dále. Je to skutečně bohužel svým způsobem na dožití, ale takový je život, já jsem ho takhle nevymyslel, my si mu musíme bohužel přizpůsobit. Jak již zaznělo mnohokrát, a to i v našich předešlých reportážích, vedení města objelo několik podobných zařízení, kde zjišťovalo, jak to v takových domech chodí. Procestovali jsme toho řadu těchto zařízení, a co je jakoby zajímavost, v úvozovkách zajímavost, ono to není úplně příjemné, obrovským způsobem narůstá ta demence, a ta demence začíná už třeba ve 30, ve 40 letech, kdy opět to dochází až do takového stádia, kdy ta rodina prostě není schopna zabezpečit toho člověka a hledá důstojné zázemí. Takže to je to, co chceme v tomto objektu. Je to, znovu říkám, 102 lůžek, 24-hodinová služba ze vším všudy, tak aby, když to řeknu úplně obrazně a natvrdo, aby když se ráno vstanu a podívám do zrcadla, abych se za sebe nemusel stydět. Velké vášně a debaty vzbudily právě zveřejněné vizualizace a na povrch hned vyplynuly otázky typu, proč takto a ne jinak. Opravdu zadání bylo pouze po té stránce, co by to mělo obsahovat tak, aby to dávalo ten ekonomický smysl, protože samozřejmě tak, jak všechno je dneska řízeno penězi, tak i tohle to musí dávat nějaký ekonomický smysl, to znamená, aby tam mohla být ta 24-hodinová služba, která generuje samozřejmě nějaký počet pracovních míst, to znamená mandatorní výdaje, tak tam musí být nějaký počet lůžek, aby tam mohla být kuchyň a tak dále.
znamená, tam byly ty zadání, která vlastně se odrážela v té ekonomice provozu. Ty jsme nazbírali tyto informace napříč Jihomoravským krajem, řekněme, kdy jsme si, a Severomoravským tedy, kdy jsme si objeli, tak jak už jsem to říkal, několikrát řadu těch zařízení, takže to bylo pouze jedno jediné jakoby zadání. Počet lůžek a v podstatě nějaké mantinely finanční. Všechno ostatní, to znamená, jak by to mělo vypadat, zůstalo na té architektonické kanceláři. Já jenom chci říct, že to je kancelář, která už má za sebou v rámci České republiky řadu projektů, a to nejenom na papíře, ale i realizovaných. Takže není to kancelář, nejsou to architekti, kteří by se na nás učili, ba právě naopak. Další kroky v řešení situace ohledně celého objektu jsou a budou na rozhodnutí zastupitelstva. Já samozřejmě i s kolegy z vedení města máme nějakou představu, kterou zastupitelstvu budeme navrhovat. Uvidíme, jak se k tomu zastupitelstvo postaví. Nicméně tady bych si dovolil to napřed říct zastupitelům a potom teprve veřejnosti. Bývalá budova okresního národního výboru, berního, celního a městského úřadu, otevřena roku 1928, momentálně zažívá kompletní revitalizaci. Objekt se stal novou základnou firmy RC Europe, a to díky rekonstrukci prostor a vybudování nových a moderních kanceláří, a nese nový název Central. Úprava starých budov je součástí našeho portfolia, kdy kupujeme budovy, aby jsme spravili a vrátili mu původní život, kterým ty budovy historicky žily. Není to náš první projekt, dělali jsme projekt už více a konkrétně budova ve Vyškově si zaslouží, aby se dostal zpátky od toho kabátu, který patří. Chceme samozřejmě zachovat kompletně celý ráz a chceme respektovat historii s danou budovou, proto budeme plně v souladu nejen s památkáři, i když to není památkově chráněná budova, ale i s ostatními dotčenými orgány komunikovat, aby jsme tomu vrátili původní punc. Vzhled budovy tedy zůstane zachován, pouze se bude obnovovat stávající stav. Co se týká interiéru, nabídneme malé obchůdky, služby, chtěli bychom rozšířit portfolio o ordinace, o kterých jednáme aktuálně s pár lékaři. Do budoucna plánujeme i v zadní části budovy 18 malometrážních bytů, o kterých víme, že ve Vyškově je hlad a po kterých občané volají. Chceme, aby z ní vznikl polyfunkční dům, který bude plně respektovat potřeby a služby, respektive poptávku místních občanů. Takže zrekapituluju. Mimo kanceláře, které tady jsou, protože i my jsme přestěhovali zázemí firmy, tady budou ordinace, budou tady malé obchůdky, bude tady bydlení, budou tady malé bytové jednotky a zároveň i ostatní služby, které slouží ať už ko kulturně nebo sportovně relaxačně vzdělávacímu mechanismu. Současný hlavní vchod centrálu bude účelně sloužit při vstupu do budovy, pouze z ulice Brněnská vzniknou malé obchůdky a budou mít vstupy přímo z chodníků. A kam se občané obrátí pro informace o probíhající rekonstrukci a o termínech otevření obchodů a případných ordinací? Určitě komunikovat aktivně na našich stránkách, kde na náš kontakt, na naší recepci, jsme tu kdykoliv k dispozici a budeme dávat kompletně informace i servis jakémukoliv dotazu. Pokud by to bylo na nás, nejlépe bychom začali zítra, ale s ohledem na legislativní normu počítáme, že v horizontu 9 měsíců a dále budeme postupně realizovat naše záměry. Férovou snídaní v trávě si mohli Vyškované vychutnat v parčíku před knihovnou Karla Dvořáčka. Celosvětový projekt, do něhož se knihovna zapojila, je pořádaný pod záštitou organizace Na zemi. Tato organizace hájí především důstojné pracovní podmínky. Fairtradeová potravina znamená pěstování na základě určitých férových podmínek, za něž pěstitelé dostanou adekvátní částku, nejsou nějakým způsobem zneužívaní velkými korporacemi, ale opravdu mají tam rovné férové podmínky, že opravdu si mohou být jisti, že celá ta produkce bude opravdu adekvátně ohodnocená. Je to nejenom celorepubliková, ale i celosvětová akce. Knihovna Karla Dvořáčka se k ní připojila asi po páté, po šesté. A cílem tohoto projektu je přiblížit právě fair tradeové potraviny, fair tradeové hospodářství, zemědělství a upozornit i na určité v určitých podmínkách na ekologické a i lokální a regionální potraviny. Vede to ke zlepšení určitého vlastně hospodaření, obecně ekologie samozřejmě. Tato poněkud netradiční snídaně láká každým rokem větší počet zájemců. Letos zde mohli účastníci ochutnat domácí kváskové pečivo, ovocné dezerty či moučníky, ale také různé druhy pomazánek.
knihovníci i samotní návštěvníci, kteří se o akci dozvídí, tak si napečou a přinesou následně potraviny vyrobené z lokálních surovin, ať už jsou to třeba vajíčka, nebo je to kváskový chléb od místního pekaře, nebo si ho upečou doma, a vajíčka od vlastních slepic, nebo z místního zemědělství, a někdo má zahrádky na peče třeba, nebo přichystá z bylinek, ze zeleniny, koláče, pomazánky. A je to opravdu uvědomění si o tom těch vlastních surovin, co tady všechno máme nádherného. Jelikož se vývoj ekologie a obecně hospodářství dostává čím dál více lidem do podvědomí, je tato akce určitou podporou domácích a regionálních produktů, ale také osvětou pro stále přibývající zájemce. Pátý ročník Vyškovské padesátky je již za námi, pojďme se tedy ohlédnout za letošní trasou, novinkami, stanovišťmi a účastníky závodu. První stanoviště jsme jim teda dali až u Kojálu, což dost závodníků vystrašilo, jelikož uzavírací čas byl v 9 hodin, tak se na nás trochu zlobili, ale tím překvapením bylo to, že tímhle jsme chtěli tu trasu udělat trošku zajímavější a na místo kousek je popovezl autobus a tu trasu jsme tím mohli provést ještě moravským krasem a dalším okolím. Trasa začínala tak, že jsme účastníky převezli ke Kojálu, k vysílači, od tama běželi směrem na jih a ta další trasa tam měla vlastně část, která vedla moravským krasem až k ostrovu Macochy. Potom k Jedovnicím, u Jedovnic je stanoviště, kde si účastníci můžou vyzkoušet lukostřelbu. Dost stanoviště v okolí Ruprechtova, ty stanoviště jsou takové schované v lese a z Ruprechtova běží po modré značce kolem Opatovické přehrady. Ta padesátková trasa ještě zaběhne na Drnovskou špici, kde teda zamakají účastníci na sekání a řezání dřeva. Lana jsou už takový bombónek na závěr, kde si tady vyzkouší náš lanový park a už poběží do cíle na gymnázium. Ten lanový park je vlastně jednou z našich novinek pro letošní rok. Další zajímavá stanoviště, která jsou jiná, tak například na zdravovědě je simulovaná autonehoda. Potom máme stavění přístřižků v terénu nebo v nějakých polních podmínkách a stanoviště, kde je řezání, sekání dřeva, takže takové praktické věci, které loňský rok jsme neměli. V rámci závodu byly opět vedeny dvě trasy, zejména lesem a turistickými cestami v délce 30 a 50 kilometrů. V obou vzdálenostech doběhlo nebo došlo do cíle shodně 40 závodních skupin. I účastník tohoto typu závodu musí mít sebou povinnou výbavu. Patří mezi ní mobilní telefon s kontaktem na hlavního organizátora, lékárnička, mapa s buzolou a v neposlední řadě průvodka, bez které nemůže být závodník hodnocen. Závod není jen o tom, jak jsou závodníci dobří běžci, ale i jak se dokáží orientovat v mapě a v prostoru. Letos opět na závodě Vyškovské padesátky máme stanoviště lodě, kdy mají závodníci za úkol přejet na deblových lodích boje od 1 do 10 s tím, že dopředu neví, jak ty boje jsou rozmístěny na vodě. Takže dostanou loď s pádlem, s vestou a vyrazí a musí ty boje objet jednu po druhé postupně od 1 do 10. Hlídají to naši rozhodčí a současně se spolíhá na fair play závodníků. Museli jsme žádat na kraj, na HKO Moravský kras, aby jsme měli povolení ke konání téhle akce, takže to bylo takové trošku složitější, ale všichni nám vyšli hodně vstříc, za což jsme vděční a všechno nám klaplo. Obohacení se nedostalo pouze stanovištím závodu, ale i večernímu programu, který byl oproti předcházejícím ročníkům trochu rozšířen. Kromě kapely, která nám zahraje, bude nějaká muzika, večerní promítání filmu. Máme tam i koutek s houpacími sítěmi, kde si můžou závodníci odpočinout. Zařadili jsme i nějaké deskové hry, takže takový pohodový program. Sportovní hala na základní škole Purkyňová ožila při taneční soutěži standardních latinskoamerických tanců. Soutěž pod názvem Májová cena města Vyškova pořádal taneční klub Kometa pod záštitou Českého svazu tanečního sportu a ve spolupráci s městem Vyškov a dalšími sponzory. Pořádáme soutěž pro registrované páry, pro vlastně třídy taneční od třídy E až po třídu M a pak takzvanou kategorii tanec pro všechny, což jsou právě ty začátečnické děti, které sice jsou registrovány pod svazem, ale ještě nemají taneční kategorii svoji třídu E. Kategorii jsme dali méně, bylo jich 26, jedna se nenaplnila a na 25 kategorií bylo 330 párů přihlášeno, takže myslím si, že hodně úspěšné. Již 11. ročníku této soutěže se mohly zúčastnit jak děti, tak i dospělé páry a v kategorii dětí soutěžili nejmladší páry ve věku 7 let.
také porota, která byla nedílnou a samozřejmě rozhodující součástí této události, nezůstala v pozadí. Porotců máme celkem 13, včetně mě. Jmenovitě po mně nechtějte. Každopádně kritéria vždycky první je hudba, následně potom se hodnotí další aspekty provedení pohybu a ostatní věci. Čili první je vždycky hudba, to je první kritérium. Ceny jsou klasicky medaile, diplomy, poháry, plišáci a samozřejmě pak takové ceny pro ty juniory, aby si odvedli třeba nějaké flašky na pití a další. Čili ceny je celkem 26 kategorií krát 3, v podstatě první 3 místa, každý si odnese věcné ceny plus diplomy, medaile, poháry. Podle poměrně vysoké účasti soutěžících je zřejmé, že akce sklízí především úspěch. Nezbývá tak, než všem účastníkům popřát hodně úspěchů v dalších ročnících. Chtěl bych vás pozvat jménem Hasičského záchranného sboru na úterý 29. května na náměstí ve Vyškově, kde budeme pořádat soutěž krajskou ve vyprošťování osob z havarovaných vozidel. Je to soutěž profesionálních hasičů z Jihomoravského kraje. Přijedou i naši kolegové z Prostějova, z Přerova a z Trnavského kraje z Galanty. Přijďte se podívat, jak hasiči postupují a vyprošťují při dopravních nehodách. Myslím si, že to pro vás bude zajímavé. Máme připravený i hasičský stán, takže si můžete ověřit své znalosti a zkušenosti z požární ochrany a z integrovaného záchranného systému. Jménem pořadatelů se na vás na všechny těšíme.